Páně Rámové, vítá vás draplavý dárk opět u pokračování našeho let's playa na hru Far Cry 3. Oh yeah, dlouho jsme ho tu nemali, protože bylo to čičinka. Tam je čičinka. Ha. Toto je co za list? Oh. Ne, my máme plný baťoch, no tak to musíme jít. Uj, umřeš. Ha, tak my musíme jít na ne, na prodaj. Ne, počkaj, blbě se hýbeš. Amanaki Village, stanoviště Amanaki. Alebo tady, město Anamaki, Amanaki. Tak se Frýško hned vydáme na, do Amanaki. Já bych to viděl dneska na taky, možno uvidím. Možno to tak prostřídám, že půjdu chvíli misie, půjdu chvíli tamto, půjdu chvíli hento. Uvidíme, no čauky, dzevčici, ahoj, jak se máme, tady pod našej. A tak, co ti můžu prodat ještě? Rychlé prodání. Ho, máme 3 litry, OK. Ale batoh máme, máme malý batoh, musíme se vydat, že by na koštičky, průzkum, nepotřebuju. Potřebuju baťoch, pouzdra na zbraně, batoh na koristi. Tady potvrdu, dinga, tak musíme jít na hafanou dingu. Kde se ale oni dingové nacházeli? Oni byli někde... Tady. Ak se nepletu. Tady jsou kasuáry. Kozenky. Toto by mohlo být dingo, ne? Alebo. To je čičinky. Alebo toto bude dingo? Myslím, že toto. Tak jo, jdeme tady. Máme tam hned poblíž aj nějaký tábor. Takže myslím si, že můžeme se vrhnout aj na tamto. Tady se všechno vybrkovali, zdá se, že hej. Tady alarm funguje, všechno v pohodě, chlapi, jak se máme. Máme sniperku, toto a MP5ku, paráda. Takže koukneme se na páni Ringu. To je tímto směrem. Tak se tam vydáme. Nevypadá to být nějak extrémně daleko. Já to počuji. Čau civilisti. Tak jo, doufám, že to budou dingy a že to nebudou nějaký psi z Kajiba. Škaredý. No kde jste dingy? Dingo. Halo, dingo. Pro těch, co si říkají, že co má taky možno více, že draplavý hlas, alebo tak bych se to nazval. Je to způsobené tím, že jsou ještě nemocný po Game Expo. Trochu. Ani tam co si vidím. Alebo je to jen pták. To jsou jen ptáci, ale to co? Ne. Počka. To jsou čokly iba. Ne? Albo dingo. Dingo! Počkej, tady byl, tady jsem sejmul ještě nějakého, ne? To je. Jo, a můžeme si hned vyrobit ten lepší baťůžek. Paráda výroba. Batoh. Jo, a potřebujeme kůže nesmrtelného medvěda. Fajn. Obal na injekce, ten mám. Tady potřebujeme leopardy kožu. Potřebujeme. Takže já si myslím, že jasná volba je leopard. A těch si myslím, že jsme také někde měli. Ale že jich len nemám odhalených, lebo
Žraloci, žraloci. To jsou pantery, ne? Leopardi. Tam jsme lovili toho černého pantera, se mi zdá. Leopard. Kde si pán leopard? Friško. No nic, kde se vlastně nacházíme my? My jsme tady, Jason Brody. Takže jdeme na tento krásný... jak bych to nazval? Tábor! Darkovi dneska vypadávají slova úplně... Je trošku asi už vyžvatlaný, lebo jsem před chvílou natáčal Brotherhooda. Ale my tady máme autíčko, tak já si zběru autíčko. Ukážeme si svůj řidičský skill. Ináč. Aha. Ukážeme si svůj řidičský skill po druhé. Ináč, kdo neví, alebo neviděl, tak byli jsme na Game Expo. Já jsem tam byl za cosplay Vasa, Kuchťa byl za moju ochránku, čiž za normálného vojaka. A... Hippie, ten, co s náma tancovává Kinect, ten, co se mnou tancovává Kinect, tak ten byl prezlečený za Jasona Brodyho, byli jsme za také, nebyli to nic moc cosplaye, ale myslím si, že lepší než Dráten do oka. A kdo třeba neviděl, tak jsme robili aj rozhovor s Indiánem na štýl vyposlouchania, tak určitě najdete na našem YouTube. A určitě se podívejte i na náš Facebook, na kterém najdete fotky z Game Expo, které jsou fest geniálné. Určitě se tam na ně kupněte, alebo jestli vás to zajímá aspoň trošku. Tak, my se vydáme prostě na tábor, ale já si tady krdnu dva zelené listy a spravím si injekcie. Tak, spravím si injekcie. Výrobička, injekcie, léčení. O, ty chvále. Tak pod zaklad můžeme. Tak už nemůžeme. Tak a jedeme na to. Už bez žádného otálení jdeme trošku do akcie. A pokusíme se jich dát nějak z velice dal... O, tady nějaké letadelko normálně. Hustě. A pokusíme se jich dát co nejpotichší, aby jsme... rany. A tady je náš někde úkol. A jen tam je. A tato jsou vidět skůrej ty dýmy, než... A tato ani ten dým... A vidím. Ne, Jason, nespadni. Hlavně opatrně, lebo ty jsi strašně náchylný na takéto věci. Tak jo, ukaž se nám pán tábor. Vidím tam nějakých sniperů, ale jsme moc daleko. To není dobré, toto, tak si musíme asi zběhnout, ale myslím si, že o tato... Wow. Skoro se... Wow. O tato... Je nějaká jaskyňa? Ne. O tato... By se to možno... aj celkem... slušně dalo poriešiť, len kebych ich videl. No i... A, děsne. Tak jo. Pichni si ju. Pichni si ju a sprav si dobre. Oni ty stromy tam dali snad na schvál, abych to prostě nemohl od toho snipy. Za to tohle aspoň... Tady, že by toto bylo dárkové místečko. Kde je Gčko? Gčko. Tak. Tady je hore někdo.
Jen tam je někdo. A na alarm zase nevidím. Omlouvám se, páni rámové. Je menší kašel, ale to už víte, následky GameXpa. Kurňa. Já nechci, aby spustili poplach. Nevím, či ke tam hodin granát. Kde by mohl být? Kde by mohl být ten viditelný ten alarm? Ne, hlavně mi dají MP5 aspoň, ta je tichá. S tlumičem. Doufám, že tu nebude nějaká hlídka. Někde. Tady máme další. Alarm. Alarm. To by aj o tato, kebych dajem teoreticky takto zebral. No ale tady bych jim nastržit. Keby se rozhodli, že chalani by měli cestu trebás, tak jim takto můžu nastražit. A já si zeberu svoji snajperku. A je vyraděný? Já tu nevidím. Lebo ne. Toto se mi nepáčí, vychází slnko, můžu mě vidět. Ale hlavně, že mě ještě nepočuli. Nic se neděje. Jo? Pohoda jazz, toto půjde. Krásná hetka. Ohohoho. Ne. A pod. Ne! Jak mě mohl vidět? Jak mě mohl... Umri. Ježíš, tak krásně. Aspoň naběhni na tu minu. Naběhne na tu minu. Tak nenaběhl, škoda. Ještě kdo tam je? Tam ještě někdo je? Bože, jak mě tam ten mohl zbadat? Bože, zase je 555. Dárku, ty jsi špatný asasín. Zlý. Jú, máme dovednostní vod. Hustě, do čeho se pak si ho dám? Smrt ze spodu, to jsem nad tím hodně rozmýšlel. To by se také hodilo. Série zabití. Ale tady likvidace. Už mám naučené. Jo, vypadá to, že jo. Jo, vynikající lukostřelec. To jsem si chtěl. Jo. Tak nemám to naučené. Ne. Sakra. Si.
Seberiu. O. Tady už se těžko fajtuje. Tak jdeme jim vypomoct. Friško. Co se dílo, chlapci? Jaké zvíra? Jo. Normálně se oni šli po zvíraťoch. Ha. Tady někde něco? Nic? Či kde je ta? Jo, to je ta hlavná budka. Tak vlezme do něvnitra, koukneme, či to není nějaká paměťová karta. Je tu lékárnička. Nějaké také to beťároviny a... Vyzerá to, že ne. Ono by to chtělo už aj možno další vežičku, toho jsme neměli, že? Tak se podíváme na nějakou rádiovou vežičku. A to máme hned. Tady máme. No můžeme to zebrat takto pěkně se šupem. Veža, tábor, veža, tábor. Tak my si tady. Tak a zajdeme, zebereme si auto. Tady, rakijacky. Hýbaj. A čaute chlapi. Jedem, morej. No. Odhalíme si jen tam tu vežu. Možno spravíme, pokusím se spravit možno ještě jeden tábor. Na as, prostě potichu. Nezavadzaj, nemám čas na vás. Dobré. Drifting. Dobré, jeď. Ujetím. Dobrý. No, spravil bych potom ještě... jeden tábor, zkusil bych na asasina, zabereme to klíčkama. Na asasina. Ne teda na asasina, báže to. Jo. Počkat, funguje nám auto? Vypadá to, že jo. No. Proč zase vystoupil? Že se pokusím úplně potichu na 1000 expů spravit. A... Potom bychom se mohli vrhnout. Umrete, prasata! Boom! Potom bychom se mohli vrhnout. Jo, veška už je tady. Pěkně. To se bere takto. A. Vyjedeš to. Tu jsme objeli. Jo, to ty je. Uj, kotulen. Nikdo? Jako chlapi, vážně? Slepí chlapci, slepí jste jak patrona. To se alku chtěl vypovídat nedá. Ten měl aspoň něco. Jen tam je něco. No. Jak se... Ojej. Už čili tušení těch ze spoda. Co jsem tam měl s nima havárku? Půjdete pryč? Jo, len běžte, chlapci. No, ale... Aha. Ty kráša. Hopa. Sluníčko nám krásně svítí. Hop. Dobré, děsné. Sluníčko nám krásně svítí. To mám jako skočit. O, dobré. Hop. Hop, jo. Duším lepší a keci je pomalý. Kukajte, rádějš na normálně ze zbraňu.
V ruky si ju takto svíští hore, chaláňa. No a už tam skoro jsme. No ty kráso, teďka si to dáváme, dobře. Vidíme asi první slajdovací lano. A pod. Zlikviduj to. Tak, pěkně, pěkně. Len tak dalej. A boom. Ugino. Tu si brát nebudu. Tady mohla být relikvie. Ha. Ještě to tě bedňa. Pěkně. A máme 7 z 18. Signální pistole, radši mi bude signálna pistola. Fuj. No, a jen tam máme tábor. Takže já bych se asi k němu aj vrhel. Pochopili jste to? Pajerauwe, já si to normálně nepochopil. Nevím, či čujete nějaké bůchaní, doufám, že ne. Lebo někdo ze sousedů asi klipišnicli. Lebo je zrovna neděla dopoledně, když toto nahrávám a vypadá to, že budu šnicle u sousedů k obědu. No ty kráso. Tak, to bude geniálně. Speciální šipy. Speciální šipy, zapálné šip, jo, dajou sem. A ještě? Dobré. Zapálné šipy a já jsem chtěl ještě mapku a spravit. Chcem spravit tento tábor. A tam jsou aj čičinky, čiže by mohly být tyhle leopardi tam.